původní plán přeskládali a začali jsme občerstvení, které mělo být až téměř nakonec, ale vůbec to nevadí, si myslím. A takže teďka jako první promluví pan ředitel DROMu, inženýr Rolec a povede to, protože konec konců díky DROMu jsme vlastně taky bychom nepřežili, tak prosím. Děkuji. Vážené dámy, vážení pánové, vítejte na půdě DROMu na Světlisku. Je mým velkým potěšením, že jste sem zavítali a to takové krásné příležitosti, jako je 25 let práce nadace Verda. Celé to je o vzdělávání a já se přiznám, že vzdělávání provází celý můj život, protože jsem se narodil do rodiny kantora. Takže u nás se ta škola probírala vlastně od mého raného dětství a v podstatě pořád jsem tady s tou tematikou konfrontován a říkám si, že to mám taky velmi rád. Uvědomuji si, že vzdělání je prostě základní moment, který si prezentuje to, jak je společnost dobrá, kam směřuje a vlastně jaké její vlastnosti jsou. Je to prostě zásadní záležitost v životě každého jedince ve společnosti. Já mám radost, že krom toho, že Verda působí už tak dlouho tady na té půdě a pomáhá jak středoškolákům, tak vysokoškolákům, takže my taky trošku přispíváme do mlýna toho vzdělávání a to tím, že DROM převzal od Muzea romské kultury program doučování a myslím si, že my jsme v tom velmi úspěšní, že ročně pomáháme zhruba 90 dětí s různými školními záležitostmi, které potkají. A myslím si, a jsem přesvědčen o tom, a vidím to na těch výsledcích, že celý ten program je velmi úspěšný. A to díky paní Šapaříkové jako vedoucí sociálního edukačního programu a lektorům, kteří nám dochází. Máme úspěšnou spolupráci s pedagogickou fakultou a díky tomu to taky takhle může fungovat. A v letošním roce jsem pozvlášť rád a tím se chci pochlubit, že se nám podařilo obnovit činnost předškolního vzdělávání pro děti od 3 do 6 let. To pro ty děti převážně z romské komunity, které z nějakého důvodu nezískaly místo v mateřské škole. A my se tím snažíme trošku nahradit ten handicap, který může ta situace, kdy to dítě není v tom kolektivu dětí v mateřské škole, tak my se snažíme to trošku nahradit a pak, když nastupují do té povinné poslední třídy před základní školou, tak aby ta jejich komunikace tam byla snazší. Věřím, že časem i v Brně jako se podaří realizovat plán, o kterém možná promluví pan starosta Mlček, z městské části Brno Sever, kdy i na tuto část dětí se ten plán bude zaměřovat a možná najdeme nějaká řešení, která pomohou vyřešit některá hluchá místa, která v tom vzdělávacím systému se tam objevují. Protože jsem muzikant, tak muzikant by neměl moc mluvit a měl by spíš hrát. Tady je připraveno nějaké hudební vystoupení, ale protože je pátek, se stává to, že na cestě bývá tak přeplněno, že se někdy spíš víc parkuje, než jede. Tak nebojte se, určitě přijedou a já už nás skončím a děkuji za příležitost, že jsme vás tady v DROMu mohli přivítat a předávám slovo další.